Spálila jsem svoje letenky z Havaje zpátky do Evropy, nebo respektive chtěli jsme si upít z dýni a neměli jsme žádný jiný papír na to, jak začít oheň, tak jsme prostě museli použít tenhle. Nedělám si srandu, jakože spálila jsem je, ale stejně jsem je měla v mobilu a z Havaje jsem potom už odletět musela, protože mi vypršelo vízum a taky na mě doma čekalo magisterský studium, který jsem si fakt nechtěla nechat ujít. A teď mám zkouškový a byť mě psychologie fakt strašně moc baví, tak Havaj je prostě v mém srdci a snažím se zpracovat všechny tady ty vzpomínky, které jsem tam měla. Jinak tohle to byl asi nějaký 8. den. Já jsem zase ráno vstala, dostala jsem nějaký úkol, co jsem měla dělat, protože jsem tady jako dobrovolník a tady jsem podle mě sekala trávu, což mě docela bavilo. Potom jsem dostala úkol, že jsem měla vysekávat tady tyhle ty bambusy, protože jich tam rostlo hodně, tak oni to nechtěli, aby to bylo takhle jako hustý a zároveň ty bambusy jsme pak jako využívali na to, že oni potom prostě z toho stavili nějaký věci. Na začátku to znělo fakt jednoduše, prostě jenom jako useknete ten bambus, pak osekáte tady ty prostě listy a potom ho nařežete na 3 feedy, což jsem se v té době už jakž takž naučila odhadovat prostě ty jejich jednotky, ale stejně jsem si musela donést metr, protože bych to prostě neměla jako vůbec správně, i kdyby to bylo v metrech a ne ve feedech, což je něco, co podle mě můj mozek už se jako nikdy nepřenaučí jako naši jednotky, tady na ty jejich šílené jednotky. Do toho si musíte dávat bacha, protože když ten bambus řežete, tak na to jsem přišla, že začne vlastně hořet, což jsem nevěděla, protože jsem nikdy předtím bambus neřezala. A celkově tady tuhle práci bych fakt hodnotila jako 8 z 10, to mě mega bavilo. A pak jsem se tady po práci šla hladit s naší kočkou, jednou asi z 5, a pak jsem si udělala tady nějaký jídlo, jenom obyčejnou zeleninu, chtěla jsem si tam dát vajíčko, ale vajíčka tady stojí 250 korun desítka, a tak jsem si řekla, že to asi počká až na doma. Pak jsem si natrhala tady tohle, to bylo moc dobrý a natočila jsem ještěrku. Pak jsem si vzpomněla, že jsem nedala na nabíječku tyhle ty věci a zase jsem tam našla další ještěrku. No a pak jsme se po práci jako skoro každý den vydali koupat tady do těchto jezírek, on je to jako vlastně oceán, ale vytvořilo to prostě takový jezírka a můžete se tam koupat bez vln, protože v normálním oceánu prostě já bych to fakt nedala. Mně to přišlo hrozně nebezpečný. A potom jsme šli zpátky a našli jsme na zemi avokádo, takže jsme si ho udělali, pak už jsme si asi zbytek dne jenom prostě četli, čilovali jsme a potom jsme šli spát.